Dámy a pánové, Chapter 3 je potvrzená, Chapter 2 Season 8 je poslední sezona. V dnešním videu si projdeme všechny líky Chapter 3. Novinky, je to fakt hodně, takže se ti video bude líbit, budu rád, že dáš like a odběr a pojďme se na to společně podívat. Tak, začal bych tím, že asi se teď řekneš, kam pak letím. Já letím na lokaci, která se jmenuje Guava. Toto, co teď vidíš, tak je lokace Guava, která bude mít 3 stage. Už jsou dokonce líknuté, jak budou vypadat, takže tady uvidíš různé obrázky. Tady se určitě podívej. Jak říkám, sezona, co já točím, tak sezona končí za 19 dní, takže už brzy to tady bude postavený obrovská hradba a líknul se právě i loading screen finální na event, kde je napsáno The Chapter 2 Final. Takže je potvrzeno to, že tato je poslední sezóna Tighty Chapter. Kam pak jedem? OK. Vypočeš pumpičkou, ani náhodou. Takže jestli máš rád tuhle tu chapter a měl si, dokud ještě je, tak si určitě uži. Projdi si kupa míst, který jsi měl rád, protože Chapter 3 bude úplně nová mapa. Je to celkem bomba, už se těším na novou chapter. Co se i potvrdilo, dával to Hypex na Twitter, že chapter 2, season 8 event, bude právě finální, to víme. A vypne se Fortnite, to se ví. A po vypnutí Fortniteu, Fortnite nebude fungovat v pondělí, bude prostě černá díra, hej. A 7. v úterý, cca v 10, nahoděj update. Nebude to update sezóny 9, ale sezóny 1, chapter 3, let's go! Káva, se tak těším. Mimochodem, budeme streamovat určitě do zapnutí Fortniteu, takže doufám, že přijdeš. Budeme ukazovat různý líky, novinky, takže doufám, že to bude bavit a dorazíš. Tak jak jste mohl vidět, tady budou teda ty speciální stage a budou tady nějaký různý rakety, což nám může naznačovat to, že prostě na eventu budeme bojovat proti královně, to je, dá se říct, jasný. A co bude cílem, je prostě zničit, ale je to konec chapter, takže asi je potvrzený to, že královna vyhraje a zničí nám celou mapu. Mimochodem tenhle ten event, já jsem říkal v včerejším videu, že má 1,6 giga, nakonec by to mělo mít 300, tak se to jako potvrdilo, líklo, nakonec ten 1,6 giga to byla nějaká jiná věc, ale to neřešme, takže event bude jako fakt supervej. A mimochodem, jak jsem říkal, brutové se teď hlasují, dokonce už to má 10%? Ono to má za 5 hodin 10%, to je docela extrém. Na 100% se to vrátí do hry, to je jasný, typu už to bude tak 10 dní ve hře, ale 10% za 5 hodin. No, lidi to docela hypujou. Jak se dál líknul event, tak do hry byl teda předaný speciální LTE mod, který se jmenuje The End. V chapter 1 jsme měli stejný LTE mod. Je to prostě jasný, co se stane, už se tomu nevyhneme, je to tak, Fortnite, tak jsem točil minulé videjko, kde jsem vysvětloval, co bych v chapter 3 chtěl a jak to doopravdy dopadne, kde je mapa, když jakbyš mi v popisku můžeš kouknout, tak tak dopadlo. Takže jsem zvědavej, co nám v té chapter 3 přijde. Říkám, že týpeček má taky Naruto, ale může tady být v lobby jenom jeden Naruto. Klasika aim. To jsou ty mimochodem nový zbraně, tak je rovnou můžeme vyzkoušet. Au, aha, počkej, já musím asi, jo. Piček zdrhá, ale mě neutečeš. Jako není to nic extra OP, dej ta zbraň, jo. No, kámo, klasika, hej. Zkusím ho pušnout na blízko. Ahoj! Další se líknutý v chapter 3, právě v dnešním updateu bylo, dá se říct, dokonce nový Yoguard, bych to nazval. A byl tak jako velitel. A co se k tomu líklo v chapter 3, by se měl dostat NPCčka, který budou lítat. To znamená, jako neber Queenku, jo? Queenka, která je tady nahoře právě nad The Pyramid v lokaci, tak to není jako NPCčko, je to něco jako byl Ice King právě v chapter 1 season
7, jestli se nemýlím, ten event, nic extra to nebyl, doufám, že to bude podobný. Tak to taky nebylo NPCčko, jo, ale prostě vem si, že půjdeš v chapter 3 na mapě a najednou potkáš třeba, nevím, Jonesa, který bude mít křídla, no bude lítat, bude mít nějakou speciální zbraň, tak na ten způsob by to mělo být. Dále se líkly packy, které jsou jich docela hodně, samozřejmě nás čeká ještě turnaj, Fortnite Grand Royale, jak jsem říkal, je to ukončení tady tý chapter, to se potvrdilo, takže typu, že tam jsou nějaký malý packy, tak to jsou plakáty na event, na turnaje, které budou právě ukončovat. Pak tam jsou 4 větší packy, což by měly být nějaký spolupráce, co je líknutý za spolupráce, že by měly přijít do hry, tak jeden z nich by měl být snad, myslím, že od Marvelu Hawkeye. Uvidíme, jestli dostane jenom skin Hawkeye, pickaxe a backpack třeba, nebo dostaneme i tu druhou babu, která by měla být nástupkyně Hawkeye, uvidíme. Pak jsou ještě teda 3 encryptnutý packy, to se teda zatím neví, co by mělo být. Kámo, ten aim, nevím to komentovat, hej. Teď jsem jenom tak narychle skočím, ještě než jsem stihl doeditovat tohle videjko, tak se líkl úplně z Brusenovej FNCS loading screen a tenhle ten FNCS loading screen nám líkuje dvě věci a dvě věci nám potvrzuje. Jedna věc, která je potvrzená, tak je vidět teaser na slide. Kdo viděl videjko o tom, že chapter 3 mapa je pod chapter 2, tak tohle se potvrdilo, můžeme vidět u novýho FNCS skinu, který bude získat právě 17.11. za cup. A v pátek, sobota, neděle bude v shopu, potom už nikdy nebude, tak teď to nám potvrdil a asi vidíš to pozadí by s největší pravděpodobností měla být nová lokace na chapter 3. A co když ti řeknu, že tu chapter 3 lokaci už jsme mohli vidět? Neříká ti to náhodou něco? Vypadá to, že toto je nová lokace a tuhle lokaci jsme už mohli vidět na traileru z taxíku ze sezóny 3. Asi nová lokace. A ještě bych doplnil takovej detail, jak můžeš vidět, ta mapa nahoře byl koncept a ono to potvrzuje, jestli tady to je teda nová lokace na chapter 3 mapě, tak to potvrzuje to, že ten kámen je i na tady tý koncept mapě. Což je takový jako zajímavý. Ale uvidíme. Nevadí, první hra nám nevyšla, tak ještě dáme druhou a ještě ti dopovím novinky, které jsou právě, tady vidíš, že ode dneška, co já točím videjko 16.11, vyšel nový update, tak to vidíš 17.11, tak vznikla nám, dá se říct, nová lokace, nebo spíš nová lokace, dostala update. Už se to jmenuje, jak se to jmenovalo, a už to jmenuje The Pyramid, takhle to vypadá. Co je líknutý, mají být právě ještě dvě stages z toho packu, encryptnutých packů. Mají být dvě stages, což jsou takový ty menší packy, třeba 2 mega, hej. A ještě jsem zapomněl jednu spolupráci říct, která by měla být v tajtom taky v těch packů, tak je spolupráce s Ghostbusters, vychází nový film, na který si chci určitě zajít, protože by to mělo být navazování na první film, který byl. Takže určitě se na něj chci jít podívat. No a samozřejmě nová chapter, nové věci, jsem strašně zvědavý, co nám to přinese. Můžeš schválně nějaký napsat do komentáře, co bys si chtěl a co očekáváš od nový chapter. Samozřejmě asi s největší pravděpodobností dostanu to klouzání, který už je tak jako napůl líknutý, nebo to slajdování. Fakt jsem zvědavý, doufám, že to bude bomba, bojím se, co se i tak líkovalo už pár season zpátky, že by měla být nová grafika. Takže uvidíme, no to je ono, to je pěkný aim. Takže nějak jako trošku nová grafika, jsem zvědavý, co úplně novýho přidají, bude to podle mě bomba. Koho by zajímalo, co by teoreticky mohlo být v Battle Passu, chapter 1, season 8 za spolupráce, tak samozřejmě vychází Spider-Man. Myslím si, že Spider-Man ale nebude, Spider-Mana je do shopu, protože to se strašně hype, na tom strašně epic vydělá prachy, takže Spider-Mana neočekávám. Plus Marvel skiny je tady tu sezonu Carnage, takže si myslím, že tady to vůbec nebude, ale co si myslím, že bude, a dávám tomu šanci, tak je od DC Lex Luthor, to je záporák od DC, a byli z toho komiksu, takže bych možná sázel na něj, že by mohl být jako von DC charakter.
nevím, uvidíme. A nebo něco ze Star Wars, co je potvrzený, tak přijde seriál do Fortniteu, Boba Fett, dva skiny ze Star Wars po dlouhý době. Tak jsem docela dost zvědavý, jaký secret skin nebo jaká spolupráce nás čeká. Plus i Donald Master dával na Twitter, že jako spolupráce budou extrémní od nový sezóny a od nový chapter, takže to bude podle mě jako strašně přehnaně spolupráce. Mimochodem, zelená kombatka byla přidána do hry, já mám teď modrou. Ale oficiálně můžeš najít zelenou kombatku. GG. Ale bohužel se mi nedám, jsem trošku nachlazený, ale už vám jsem všechny informace řekl. Proč takovouhle tu hrubu rád, že píš like a odběr. A uvidíme se u dalšího videjka, třeba právě v chapter 3, nebo o nějakých ještě novinkách závěrečných z chapter 2. Zatím ahoj.